Nazdárek, zdraví vás Marota, ultra mega kašpárek. Samozřejmě jsme se tady sešli kvůli tomu, že popřejeme k svátku všem Vítězslavům a já jdu na to. Spisovatel Vítězslav nezval, nikdy nikoho do bytu nezval. Proč by to dělal, když jenom psal, navíc neměl náladu, aby ho tam někdo sral. Ale taky nemám rád, když ke mně někdo chodí do bytu, já to totiž nikomu nepouštím. Takže Vítku, všechno nejlepší. Vítno, to Vítězslav. Já bych si dovolil zarecitovat báseň od Vítězslava. Ano, tak kolega Pálkotek, miláček vlastně jako všech... Já hodně básničky jako čtu a tak. Holkám psal, než jsem oženil. Takže toho Vítězslava nezvala, jo? Od Vítězslava nezvala. Na břehu jezera Borový šumí háj, z něj drozdů slavný žal i jiných ptáků zpěv. Na skále rozlehlý je strom, starý to dub. Tebe to není nezval. To je Hrušinský, ne? Jak Hrušinský? No, Hrušinský. To recituje v tom, ve vesnici. To není nezval? Tak, no přátelé, tak došlo k omylu, ale tak samozřejmě to video přetáčet nebudeme, že jo, aby tady hledal Valkotechna nezvala. Takhle to prostě je na první dobrou natočení a my přejeme všem Vítězslavům happy svátek. Všechno nejlepší. Pak si se zase strápnil v pohodě. A dál to. Pošli, ukaž to doma manželce.